Krásný večer. Já doufám, že vysílám ve správné skupině, že mě brzo najdete a že mě nebude padat internet, protože doteďka mě velmi padal, takže doufám, že to bude všechno v pořádku. Kdo už je prosím připojený, tak klidně napište, že prosím, že mě vidíte, slyšíte, že je všechno v pořádku. Abych tady nepovídala hodinu a vy jste mě neslyšeli nebo neviděli nebo něco podobného. Tak, já počkám, jestli někdo něco napíše. Doufejme, že tady budu mít komentáře. Ivča, dobrý večer, Ivčo, vy jste moje zachránkyně. Vidím, slyším Alča, super, Alčo, děkuju, zdravím, počujem, Stáňa, super, perfektní. Tak já počkám. Jestli se někdo další ještě připojí, zatím je nás tam málo, zatím teprve 8, já jsem raději začala trošku dřív. A Ivča píše, sluší vám to, vlasy krásné. Ano. Tak, vidím, počujem, vidím, slyším, tak snad už to naskočilo, snad to nebude moc padat. Tak, Ivčo, děkuju, konečně, ano, jsem si umyla vlasy a dala se trošku dokupy, abyste měli na co koukat, abyste se nekoukali na nějakou hrůzu, takže snad to bude v pohodě. Kdyby, teď se to seklo, kdyby se vám to, prosím, náhodou sekalo, kdyby vám to nefungovalo, vydržte chviličku, nevím, co je dneska zrovna s internetem, to je vždycky tak, že když se snažím vysílat, tak to tady padá. Takže se omlouvám, ale budu tady a většinou je to takový jako 3-4 vteřinový výpadek, ale mělo by to pak hned naskočit zpátky. Tak. Takže je nás tam 30, krásný večer, já ještě počkám, jestli někdo ještě nebude, jestli to bude všechno v pohodě. A jdeme na to, já jsem si pro vás dneska připravila zase prezentaci, abych moc nepovídala. A je to, samozřejmě dneska máme poslední den výzvy nebo minikurzu Čerstvý start pro váš domov. Samozřejmě to není poslední den, je to vlastně začátek nějakého pokračování, o kterém je to pak na vás, jak se rozhodnete, ale já jsem úplně nadšená z toho, jak vám to krásně šlo, jak jste tam měli mraky aha momentů, jak se vám to líbilo, jak jste najednou zjišťovali spousty věcí, jen když vám to někdo ukáže, když vám otevře trošku ty oči, takže za mě bomba, já doufám, že se vám to taky líbilo, určitě tam bude pak nějaká rozehřívačka, takže můžete napsat svůj názor, klidně už ho pište i teď. Vůbec nevadí, takže pište, jak to na vás působilo a podobně. Tak, jdeme na to, ať to tady zbytečně nezdržujeme. Já bych chtěla skončit maximálně do hodinky čtvrt, záleží, jaké budete mít otázky a jak nám to společně půjde, jak se budeme bavit i o návycích a podobně. Tak, kdo je tady dneska nově? Tak já jenom shrnu, kdo jsem. Udělala jsem si takový trošku nový... správné a chytré uspořádání, které vám samozřejmě získá čas i peníze. To je v tom, že doopravdy vidíte ty věci, máte ten přehled, nenakupujete věci, které už máte. Tak, a teď doufám, že se to hodně neseklo, že jste mě slyšeli, ale vy si to určitě můžete i přečíst. Takže 1000+ klientů, 5 let v oboru, zakladatelkou projektu Uspořádaný domov a asi moje hlavní know-how, nebo ta moje dovednost, o kterou se snažím a doufám, že i vy jste
na to přišli z toho minikurzu, že se snažím nabízet vždycky praktická řešení, které dlouhodobě fungují. Není to o tom, že vám nabídnu řešení, které hezky vypadá a nebude fungovat, ale doopravdy vám nabídnu tu praktičnost, kterou získávám z té praxe právě od těch klientů. Samozřejmě je to o tom, že něco musíte dodržet, nějakým způsobem musíte mít nějakou zodpovědnost a samozřejmě musíte chtít, ale pokud to řešení vezmete za své, tak to určitě funguje. No a samozřejmě naučím každého, jak si uspořádat svůj domov, kdo o to bude stát. Takže tam je samozřejmě o vás, o tom, jestli chcete nebo nechcete. Tak, to bylo něco o mně. A už tady máme rozehřívačku, takže dneska byl poslední den, nebo ne poslední den, ale je to poslední úkol pro vás, kdy jste měli se vrhnout na plastové krabičky. Takže napište, jak to na vás působilo, jak se vám to líbilo, 0, nic, 10, všechno jsem zvládla. Klidně mi tam i napište třeba, jak se vám líbil celý ten minikurs, jestli jste něco stihli, nestihli, a jak to vypadá. Já doufám, že se vám moc nebudu sekat, že to teď už bude fungovat. Všem jsem zakázala, aby šli na internet, ale vypadá to, že to teďka se rozjelo, takže snad. Tak, počkáme, jestli tam naskočí nějaké komentáře. Tak, ještě vydržím. Tak, to bude dneska zajímavé. Dneska takové důležité vysílání a zrovna to krásně padá. Ale snad to bude fungovat. Takže pište, super, už to vypadá. Takže 10 krabičky v cajku, 10 ještě bych chtěla něco dotáhnout, jinak jsem spokojená. Klidně mi tam i napište i o celém ten minikurzu, jo? Pište třeba krabičky a vedle toho klidně napište, co jste stihli všechno za ty 4 dny nebo ne. Já si to ráda přečtu, ale vypadá to, že se to hodně, hodně dařilo. Verča píše, krabičky jsou peklo. 10 Nikol má... Perfektní. Tak, doufejme, že to pojede. Kurs parádní, Verča píše, úplně super start. 10, Evča píše, skvělý, skvělý. Takže vypadá to, že to funguje, že se vám to dneska podařilo. Klidně mi napište, jaký jste z toho měli pocit. A já vlastně trošičku ten minikurs chci shrnout. Samozřejmě plastové krabičky jsou součástí kuchyně. Ale je to zase ukázka toho, že když víte, co máte dělat a když víte, jak to máte dělat, tak je to samozřejmě o hodně jednodušší. A když se podíváme celkově na ten minikurs, tak co jste všechno zjistili? Schválně si to uvědomte v hlavě. Já vám to tady jako shrnu hezky. Jo. Zkusili jste, že čas nemusí být výmluvou a že... Jestli neskusím se připojit na jinou Wi-Fi, no, ale snad to půjde. Takže co jste zjistili? Zkusili jste, že teda čas nemusí být výmluvou a to většina z vás doopravdy psala. Že najednou zjistila, že během 15 až 30 minut se toho dá zvládnout strašně moc. Zjistili jste, že jasné úkoly vás dovedou k cíli. Jo, to je jasný. Já jsem vám přesně dala, jaký úkol máte dělat, co s tím máte dělat, jak to máte vytřídit. Prostě nemuseli jste o ničem přemýšlet. Množství věcí ovlivňuje úplně vše. A je to od rychlosti toho úklidu až po ten váš pocit zahlcenosti. Že jste si to uvědomili u časopisů, u papíru, uvědomili jste si to u krabiček a uvědomili jste si to samozřejmě i na začátku, když jste měli těch 15 minut, že doopravdy de facto kdykoliv a kdekoliv jste schopni najít minimálně 20 věcí, které se dají vytřídit. Protože, jak jsem říkala, je to o tom, že ten život žijete a neustále vám domů něco proudí. A vy potřebujete se těch věcí zbavovat, posouvat je dál, jinak jste prostě zahlcení. Co jste dalšího zjistili a co je velmi důležité, že třídit je potřeba doopravdy pravidelně, protože při té pravidelnosti se to učíte. Učíte se rozhodovat, učíte se zjišťovat, jako zrychlujete se při tom rozhodování, neodkládáte tolik, nepřemísťujete jenom. A když to děláte jednou za čas, tak samozřejmě vás to psychicky vyčerpává, ale když to děláte každý den a nastavíte ten návyk tomu, tak tu chvíli to funguje a není to tak drasticky náročný.
Zjistili jste, že organizace domova je životní styl. Není to samozřejmě práce na jeden den. To jste viděli za ty 4 dny, jste měli co dělat, to všechno stihnout a to byly 4 jednoduché úkoly. Ale že doopravdy je to nějaký proces, který na sebe navazuje, že když se zaměříte na začátek, tak pak tam jsou další ty kroky a až to končí vlastně u těch návyků a ty vám pomůžou v tom, abyste doopravdy doma měli hezky uklizeno, rychle uklizeno, abyste se tam cítili dobře. Návyky jsou základem všeho. O nich se budu ještě dneska bavit, protože bez nich to prostě nejde a ty jsou potřeba nastavit. Takže když si to shrnem, co se vám povedlo a schválně, jo, fakt si to přemýšlejte o tom, podívejte se po tom svém bytě a řekněte si ty vogo, 4 dny a za 4 dny jsem toho zvládla tolik. Kolik bych mohla... Tak, v úterý časopisový detox. Vyřadili jste časopisy nebo papíry, záleželo, co jste měli doma nebo co jste neměli. Středa, šuplíková očista nebo hotspoty, to jsme hodně řešili. Hotspoty má úplně každý a je potřeba se na ně vrhnout, je potřeba si je uvědomit, je potřeba s nima pracovat. A dneska to byl ten krabičkový úklid, kdy jsem vám ukázala, že každá ta věc se dá nějakým způsobem zlepšit, zorganizovat, když doopravdy použijete třeba organizér, nebo o tom přemýšlíte nějak jinak, nebo prostě otevřete oči trošku jinému řešení, než třeba na který jste zvyklí. Jo, tak já se tady podívám. A co jste psali? Super motivace, já vytřídila snad kontejner nepotřebných věcí. Každopádně musím ještě pokračovat. Během 15 minut se toho dá zvládnout určitě hodně. Přesně tak. Vidím, slyším, už poněkala přerušení. Brusel je ho daleko. Izabelo, myslím si, že to je spíš mnou a že je tam asi ta bouřka někde. Krabičky OK, to mám návyk z minulého kurzu, skvělý. Třídění, dobrý večer, ještě perfektní. Takže zatím všechno funguje, skvělý. Doufám, že to chvilku vydrží. Tak. Vaše proměny za pouhé 4 dny. A teď si to řekněte, jo? Teď většina z vás dneska do toho soutěžního příspěvku psala, že se jim to hrozně líbilo, že je to nakoplo a že by chtěli, aby to takhle fungovalo celou tu dobu a že musí pokračovat. Tak si teď představte, jestli to zvládnete sami, jo? Jestli si myslíte, že 4 dny že vám stačí k tomu, abyste si nastavili nějakým způsobem ten návyk. Minimálně ten návyk na nějaké to pravidelné třídění nebo třeba na nějaký večerní restart. Představte si ale tu situaci jinou, kdy žádnou takovouhle výzvu nepotřebujete. Já žádné takovéhle výzvy nemám a funguje to u mě. Jo. Další absolventky kurzu taky žádné takové výzvy nemají, i když někdy se samozřejmě zapojí, je to takový dobrý hnací motor, ale je strašně fajn, když to máte vy, když to máte nastavený, když tomu rozumíte, když víte, proč to děláte, protože tak to pak bude fungovat dlouhodobě. A je to vlastně všechno automatický. Jestli vám to přijde jako sci-fi, tak určitě není. A já vám pak řeknu, jak se toho dá dosáhnout. A je to samozřejmě o vás. Je to o tom, že nějakým způsobem chcete. Vaše proměny, nádhera. Dali jsme tady jenom pár fotek, když se doopravdy můžete podívat, jak se vám to podařilo. Jo. Nádherný krabičky, nádherný šuplík, časopisy, spoustu žen mělo aha momenty, krásný těch 15 minut, takže doopravdy jste udělali ohromný kus práce. Prhnout a říct si, jo, teďka budu třídit, teďka budu organizovat. Chce to odhodlání, chce to tu motivaci, ale dá se to určitě na to naučit. A tohle je výsledek, jo, že jste to fakt dokázali a můžete být na sebe super pyšní. Takže jak udržet dlouhodobou tu motivaci? Určitě musíte najít to vaše proč. Znovu se k tomu vraťte. Znovu si řekněte, proč? A proč to chci? Proč tomu chci věnovat ten čas? Proč tomu chci věnovat třeba těch 15 minut denně? Hledejte řešení a ne výmluvy. Jo? Hledejte řešení ve formě toho, že když vám nefunguje 15 minut, tak třeba bude fungovat 10 minut. Když teda nefunguje každý den, tak funguje třeba jednou týdně v neděli. Jo, hledejte řešení na to, aby ten váš domov byl doopravdy hezký, abyste se tam v něm cítili dobře. Abyste začali fungovat, abyste nebyli zahlcení, aby to na vás jenom nepadalo a náhodou jste prostě nevyhořili, protože je to strašná škoda. Protože doma prostě je to doma. Máme to tam rádi, vracíme se tam a je hrozně fajn se tam prostě cítit dobře. Já dneska
jsem si tam dala kávu dole. Úplně jsem se podívala po tom obyváku a říkala jsem si, Ježíš, mě je tady fakt dobře a jsem hrozně ráda, že nemám tolik věcí a že v tom mám systém. Co je potřeba, pokud se chcete posunout dál, což většina z vás samozřejmě chce, stanovit si nějakým způsobem konkrétní plán. Pokud si řeknete dneska vytřídím obyvák, tak to nedáte. Dneska udělám šatník, to nedáte. Musíte tam mít vždycky nějakým způsobem konkrétní plán. Musíte si říct, teďka se na to vrhnu, teďka udělám tenhle šuplík, teďka udělám tohle. Jo, je fajn si říct doopravdy krok po kroku, kdy to uděláte, jak to uděláte. Nedávejte si jako ohromný ty cíle, protože to není, jako není to zvládnutelný, jo. Při tom časovém vytížení, který teď každý má doma, tak prostě se to nedá zvládnout, jako Marie Kondo řekne, vyhoďte celý pokoj a začněte to třídit, jo. Ne, tak to nefunguje, vy to akorát vyndáte a jste v tom zahlcený. Určitě znáte z Instagramu takový ty ukázky toho, jak to všichni vyndají a pak najednou leží na posteli a mají to tam plný. Ano, to je realita, to není jako to, že si to někdo vymýšlí, jo. To je realita, protože vás to prostě úplně jako přepadne a řeknete si, tohle v životě nejsem schopná zorganizovat. Ale když si řeknete, teď udělám trička, nebo teď udělám ponožky, nebo teď udělám tohle, tak samozřejmě to funguje, ale musíte dlouho vydržet. Není to prostě během jednoho dne, ale je tam nějakým způsobem něco. Takže to je určitě plán, který vám v tom pomůže. A samozřejmě věřit, že to dokážete. Jo? Já jsem toho důkazem, uslyšíte na konci prezentace a uvidíte všechny ty reference žen, které byly úplně na stejném tom bodě jako vy. Jo, taky tam měli chaos, taky byli zahlcení, ale dali tomu tu prioritu, doopravdy se začali rozhodovat o těch svých věcech, přemýšleli o tom, proč a chtěli to změnit a dostali se tam. Takže to není jenom o mně, ano, já už to umím, dělám to od malička, pro mě už je to jako život, je to dokonce moje zaměstnání, takže ano, ale i vám se to může... co jste si o tom napsali, Kondo jsem taky zkoušela, časopisy pryč, perfekt. Tak jo, jdeme dál, snad to ještě chvilku vydrží. Takže, návyky. Takže to byl minikurs. Když to teda shrnu, tak doopravdy jste toho zvládli hrozně moc, jo? Vytřídili jste. A teď co dál? Teď, aby vám to fungovalo teda dlouhodobě, abyste teda zvládli si dát nějaký plán a abyste se cítili pak dobře, tak jsou tam důležité ty návyky. To, aby, jo, já jsem se musela smát tomu, když někdo, nebo nesmát, je to, jako všichni si to samozřejmě myslí, a není to úplně pravda, jo, dneska, pokud mě sledujete na Instagramu, tak jsem tam dávala takový příspěvek, že když už to jednou uspořádám, jestli to vydrží na furt, nevydrží, nikdy, jo, když si to uspořádáte, tak to prostě musíte opečovávat, a to opečovávání, to jsou ty návyky, vy musíte udělat samozřejmě ten základ, to znamená vytřídit, uložit, najít ten správný box, vracet to na to místo a pak mít ten návyk, že doopravdy pravidelně třídíte, dáváte to na to místo, uklízíte v nějakém systému, v nějaký, nějak tak, aby vám to vyhovalo, aby to na vás prostě nepadalo. Spousta z vás tam psala, když mám velkou kupu, tak se mi do toho nechce, když mám malou, tak ano. Jo, to všechno se vším souvisí a ten návyk je strašně důležitý a je hrozně těžký se ho naučit. Já tomu rozumím, jo. Nemůžete udělat to, že si teď řeknete, tak teď si zavedu 10 nových návyků. Taky to tak nefunguje, jo. Je to prostě, nežijeme jenom další měsíc, jo. Budeme žít, představte si, dalších 30 let a dalších 30 let budete doma. A budete to muset nějakým způsobem udržovat. A pokud si ten návyk zavedete, tak vám to strašně pomůže, ale je potřeba je zavádět postupně, pokud žádné nemáte, a je potřeba je zavádět chytře. Doopravdy najít takový návyk, který vás bude motivovat, u kterého si řeknete, jo, hele, to funguje, je to boží, chci si tam dát další, tohle to už umím. Jo, a jedete takhle postupně. A já vám tady dneska budu hodně citovat věci vlastně od účastnic, který už prošli nějakýma kurzama, abyste si vy byli schopní říct, jak to vlastně funguje ty návyky, jo? Proč je potřebujeme? Katarína napsala, velkou změnu mi přineslo nastavení nových návyků, díky kterým se organizace stala rutinní součástí mého dne. Takže to byla rutina. Doopravdy ty návyky se staly rutinou. Všimla jsem si, že už nad úklidem nemusím tolik přemýšlet. Prostě to dělám automaticky a tím pádem nepotřebuju tolik motivace jít a něco udělat. Jo, to je to samé, jak já tady furt říkám. Ono je to úplně stejné jako čištění zubu.
Když vy si čistíte zuby, jdete automaticky ráno, večer, prostě víte, že čistíte si je proto, abyste měli hezký zuby, aby se vám dobře spalo, aby vám nebylo cítit z pusy a tak dále a tak dále. A to je úplně to samé tady, že vy vrátíte tu věc na své místo, protože víte, že ji tam pak najdete a protože víte, že vám nikde nebude dělat vizuální chaos. Jdete do té kuchyně a tam si ji uklidíte, protože víte, že ráno budete mít v pohodě kafe, ale už o tom nepřemýšlíte, už nepotřebujete žádnou ohromnou motivaci k tomu se do toho pustit. Perete obden. Každý druhý den si to prostě automaticky složíte. Už máte zase nějaký návyk, že si třeba přitom pustíte televizi a prostě jedete, nepřemýšlíte a neříkáte si, Ježíš, já jsem teď ten člověk, co tady furt maká, furt tady něco musí dělat, furt tady musí po někom uklízet. Prostě jedete, tohle to je součást vašeho života. A pokud má někdo rodinu, rozhod se pro tu rodinu, tak prostě samozřejmě dá se to nějakým způsobem šérovat s manželem, s dětma a tak dále, zapojit, o tom se taky bavíme, ale určitě. Tak, teď se vypadla dobrý. Ono je to samozřejmě strašně těžký, když do nějakých 18 jste třeba u rodičů, děláte tam nějaké základní věci a najednou skočíte do té rodiny, najednou tam máte to dítě, máte tam toho manžela, máte tam ten byt, máte tam ten dům a teď se vám to tam všechno plní a teď prostě najednou zjišťujete, že jste v tom koloběhu. A nebo jako já, už v tom koloběhu jste 20 let a už si říkáte, ty jo, já mám naštěstí nastavený ty návyky, takže mě už to tak jako nepřijde, ale samozřejmě někdo, kdo je nemá a vidí tu vidinu těch dalších 20 let, tak je to strašně těžký a je fajn si to opravdu zautomatizovat. Co tím toho Katarína dosáhla? Jo? Dosáhla jsem dlouhodobě udržitelného pořádku, který mi přinesl pohodu a klid. Už se necítím přetížená věcmi, které na mě dřív vyskakovaly z každého rohu. Takže tím, že snížila počet věcí, tím, že si to doopravdy hezky zorganizovala a tím, že se tam nastavila ty návyky, tak to vyřešila. A klidně mi napište váš komentář, co vám na těch, doufám, že už se to tolik sekat nebude, a co vám na těch návycích nejde. Když jste se teďka se podívali a zkusili jste si to, tak schválně přemýšlejte, kdo třeba zkusil kuchyň, jaký to na vás mělo pocit, jo? Jak to na vás způsobilo, jak je to těžký jít večer. Jo? Popřemýšlejte o tom, co to vlastně znamenalo. A když my si řekneme, vlastně, co je ten návyk, jo? Už jsem to tady říkala, je to nějaká činnost, která se opakuje a stane se automatickou součástí našeho života. Že si vaše děti uklidí boty do botníku automaticky, že vy přijdete a uklidíte si klíče na věšák, že přijdete a roznošené věci si uklidíte do boxu, že vaše děti přijdou a uklidí si po sobě, já nevím, penál, když dodělají úkoly, že dojedí a odnesou si talíř. Jo? To jsou prostě věci, které se stanou součástí toho života. Pokud tam nejsou, tak se dají určitě naučit. Jo? Co vám pomůžou? Samozřejmě udržovat ten pořádek bez toho velkého úsilí a přemýšlení. Pokud si doopravdy zvyknete každý večer uklidit ten kuchyňský pult, ráno vás přivítá ten čistý prostor. A jakmile vy se na to zvyknete a jednou nebo dvakrát to neuděláte, tak najednou ráno zjistíte, aha, tohle už nechci, já to takhle nechci, já chci mít zase tu čistou kuchyň. A zase vás to bude zpátky motivovat. Samozřejmě návyky šetří čas a energii, hlavně tu energii, protože vy se nemusíte tolik motivovat, jo? Přemýšlejte o tom, když je něco zautomatizovaný, tak prostě jdete a ta hlava nepřemýšlí. Když není, tak je to strašně těžký. No a díky tomu váš domov zůstane pak uklizený, bez stresu a nepořádku. Když se podíváme na ty návyky, vy jste začali v pondělí, vlastně už v neděli, nějakým návykem uklizená kuchyň. Spousta z vás už to tak mělo, že už třeba měli uklizeno, už to zvládali a třeba tam zandali znovu ten obyvák, jo, ještě tam přidali. Nebo někdo neměl a začal nově. Je to jasný, kdo mě nesleduje, tak prostě kuchyň byla pro něj novinka, jo. A ty reakce byly. Ten pocit ráno, jak nezaplacení. Nejdu spát, dokud nemám tu kuchyň uklizeno. Už o tom ani nepřemýšlím. Uklizená kuchyň je základ a z toho čerpám druhý den. Takže jsou to doopravdy automatické věci, které vám jako strašně pomohou v tom to dlouhodobě zvládnout, jo? Dlouhodobě fungovat, abyste to doma měli uklizený, abyste se prostě necítili špatně a aby to prostě fungovalo. A co tady k tomu píšete? Pro mě je u návyku nejtěžší to, když nějaká věc nemá své místo, tak tam pak vzniká frustrace. Ano, ale vy už
protože už jste v organizaci domova a vy už víte, že prostě pro tu věc tu místo musíte najít. A pokud to místo už nemáte, tak je potřeba prostě něco vytřídit a najít tomuto místo. To je taková, jako, že vás to bude k tomu nutit. Aha, tuhle tu věc, a je to jednoduchý, tuhle tu věc já teď používám, já ji teď potřebuji a potřebuji dát na místo, který je pro mě jednoduše dosažitelný, protože ji tam chci i vrátit. Ale teď mám ten šuplík úplně narovený a nevejde se mi to tam. A jsou tam věci, které nepoužívám. Proč bych je tam měla mít? Jo? Pokud je teď aktuálně nepotřebuju, nebo je vůbec nepotřebuju, tak je buď posunu dál, anebo je uklidím někde jinde. Jo, klasická chyba, o chybách bych mohla povídat, určitě budu mít ještě živý vysílání příští týden. Čeho se člověk nejvíc jako dopouští, že má ty věci, které nepoužívá někde blízko a ty, co používá, má někde daleko. Jo? Takže. To je určitě k tomu návyku. Prostě každá věc musí mít své místo, jinak to nefunguje. Nikol, já mám rutinu. Večer před spaním vařím čaj, předtím, než ho udělám, uklidím kuchyň a čaj si pak dávám v klídku a v pořádku. Super. Já to mám vlastně udělaný taky tak. Než jdu spát, tak s většinou mám taky ten čaj, přitom si pustím nějakou muziku, uklidím si kuchyň a přitom se vlastně i tak jako uklidním, že je čas prostě jít spát, v klidu si to uklidím, mám tam takový ten čas pro sebe, kdy si přemýšlím, co se ten den stalo, co mám ten druhý den v plánu. A beru to jako pozitivně. Vůbec to neberu tak, že Ježíši Kriste, musím jít zase uklidit tu kuchyň. Ale beru to tak, zítra ráno to tam na mě bude hezky čekat. Výhoda je samozřejmě v tom, že já tu kuchyň neuklízím 2 hodiny, protože jsem naučená samozřejmě, že to uklízím v průběhu dne. Děti už jsou hodně samostatní, uklízejí rovnou domečky, manžel uklízí rovnou domečky a podobně. Dneska, a to je jenom taková vsuvka, protože mám konzultace taky na kuchyně, tak mi ta jedna klientka psala, že na jednu stranu dáme kávovar, na druhou stranu dáme jako odkapávač a tak dál. A ona, a kam dám ty věci, které jako čekají na to, až je zadám do myčky? Jsem se tomu musela smát. A říkám, no, tam žádný věci nejsou. Všechny ty věci se rovnou zandávají do myčky. Tam nepotřebujete žádný odkladný místo na to, abyste ty věci pak zandovali do té myčky. Jo, děti to můžete naučit, manžela taky a sama sebe taky. Takže je to jenom čistě o změně toho přístupu. Samozřejmě některé věci, když nemijete, tak je třeba dáte do dřezu. Jo? Ale jako lžičky, talíře, hrníčky, všechno rovnou můžete uklízet. Jo, takže to je taková jako ukázka toho, jiný změní toho přemýšlení, jo. Tak, Stáňa píše, a chce mít pořádok, všechno musí mít naozad svoje místo, čo nemá, buď nepotřebujem, ale musím najíst. Přesně tak, maximálně 80% zaplnění je největší pro mě wow, ono na tom něco vážně je. Ano, 80% šuplíku je jasný, protože vy prostě potřebujete z toho šuplíku ty věci dostat, tak když budete mít 100%, tak to nejde, nebo 120%. A samozřejmě vy koupíte nějaký nový věci. A potřebujete tam občas to místo, jo? Takže furt neustále to tam třídit. Tak, Péťa, mně se to strašně líbilo, jak Péťa mě dlouho sleduje a jak to napsala, protože už tím žije, už bych řekla, že je zorganizovaná ještě líp než já, že je to životní styl, změní se vám vše, organizací nasáknete jako houba a budete ji pak praktikovat neustále. Všechny ženy, vlastně, které mě už delší dobu sledujou nebo prošly těma kurzama, tak opravdu je to začalo bavit, protože vidí ty výsledky a najednou vidí, já mám času víc pro sebe, mně se doma líp žije, moje rodina je víc samostatná. Ono to nebude hned, samozřejmě ten výsledek jako uvidíte, ale ten pocit z něho dostanete postupně, až když ty děti si doopravdy půjdou uklidit ty věci, až vy automaticky, já nevím, něco si někam zandáte. A když vám pak doma něco přeroste přes hlavu, a to je hrozně důležitý, protože to se může stát. Děti jsou nemocný, vy jste nemocný, cokoliv. Hravě a rychle vše dáte do pořádku a nezačnete se v tom topit. Umět to rychle napravit, nepodlehnout chaosu, to je to, co je důležité. To je přesně ono. Samozřejmě to se stane i mně, že prostě mám týden kampaň jako teď a nemám doma třeba tak uklizeno, jak by si představila, ale až mě kampaň skončí, tak vím, že na to sednu a během 2 hodin mám uklizeno, mám předpřipraveno a můžu prostě jet dál a můžu se tady zase cítit dobře. Takže o tom ta organizace je, že vy dokážete se rychle dostat zase zpátky na ten hezký začátek, na to, kde máte hezky uklizeno a uspořádáno, protože to je rychlý. Každá věc má své místo, vy víte, kam co patří, nemáte to narvaný, nemáte tam ten chaos a je to prostě rychlovka. Zase, přemýšlejte o tom, jestli vám to dává smysl. Mně určitě jo. A vemte si z toho to, co je pro vás důležitý.
a uvidíte, že vás to fakt bude bavit. Jo? Teď si schválně šáhněte si jako do toho svědomí, ty 4 dny, jestli jste doopravdy ty 4 dny makali, jestli se vám to jako podařilo, což si myslím, že hodně z vás se to opravdu podařilo. Jaký z toho máte pocit? Jo? Jaký z toho máte pocit, že tam jste si udělali pořádek, a že když to jenom udržíte, takže to bude fungovat. A reálně samozřejmě ty ženy, co už mě delší dobu sledují, tak tam psali, jo, kuchyň už funguje, jo, tohle to jsem si organizovala minule a funguje to, drží to. Takže to je strašně důležitý. Tak, jaký jsou největší chyby v těch návykách? Příliš velké cíle hned na začátku, jo. Přesně tak, jak jsem říkala u té Marie Kondo, nebo vy si řeknete, jo, teď se mě to strašně líbilo s tou Erikou a teď já doopravdy si nastavím 10 nových návyků. Nebude to fungovat. Musíte postupně, musíte po těch krocích, protože je to prostě náročný. Najednou budete 2 dny o 2 hodiny díl v práci a najednou se to sesype jako ty karty. Jo? Takže doopravdy postupně po lehoučku. Nemáte žádný ten plán, jdete nesystematicky, prostě jdete podle toho, co potřebujete. Teď zrovna potřebuju tohle, ale tak to prostě nefunguje. Očekáváte okamžitý výsledky, některé tam budou, ale ve většině případů budou prostě později, až si to zajedete, až si to zautomatizujete. Ignorujete drobní návyky. Malé kroky mohou mít větší dopad, než se zdá. To jste si ale tady dokázali, že jste doopravdy udělali 4 malé změny a je tam velký posun, je tam i ten posun v té hlavě. Jo, furt přemýšlejte i o té hlavě, protože to dlouhodobý, ten dlouhodobý pořádek je právě o té hlavě, kterou musíte přesvědčit k tomu, že to stojí za to a že to funguje. Jo, o tom to je. A nedostatečná motivace odměny. Nechválíte se, neříkáte to rodině. Ježíš, já, a to jsem tady i povídala minule, já s každým šuplíkem, s každou novou věcí jdu za těma klukama, jdu za manželem a říkám, hele, dneska jsem vymyslela tohle, hele, dneska jsem uspořádala tohle. Co říkáte na tohle? A chlubím se, oni to vidí a prožívají to se mnou a samozřejmě jako i jsou schopni se zapojit. Neříkám 100%, ale je to tam. A když uvidí tu inspiraci, když uvidí tu vaši chuť, tu vaši motivaci, a že řeknete, Ježíš, je to boží, tak se jim to taky bude líbit. Jo? Není to o tom, že to bude prostě, že budou skvělý dny každý den, ale 99% těch dnů bude skvělých a můžete se na to těšit. Tak, co je ještě k těm návykám jako důležitý, co jsem tam i vypozorovala a co i častá chyba je, že, a to mi tam psala teďka jedna právě sledující, že jsem perfekcionistka, miluju pořádek, ale vyrůstala s tím, že když už něco děláš, udělej to pořádně a to je ten problém, nestíhám, chybí mi čas i energie, všechno se tu hromadí a čekám, až jednou budu mít ideální podmínky na to, co udělat na to, udělat to precizně. Tohle je doopravdy častá chyba, kdy vy hledáte to skvělé řešení, to kompletní řešení a vlastně zapomínáte na to, že se k tomu kompletnímu řešení, tomu dlouhodobému, můžete dostat i po těch menších kručkách. Jo, nebude to prostě ten stejný den, ale bude to třeba za měsíc, za 2, ale bude to fungovat, dlouhodobě to fungovat bude a vy začnete. Jo, vy uvidíte ten výsledek a prostě to pojede. Co, jak by to mohlo být jinak? Kurz mi ukázal, že stačí věnovat 15 až 20 minut denně a i malé kroky dělají velké změny. Zjistila jsem, že mě to vlastně baví a mám radost z toho, co jsem zvládla. A o tom to je, že vás to bude bavit, že neříkám furt, neříkám neustále, když budete unavený, bude to na vás padat, tak asi taky ne. Ale když v tom uvidíte ten výsledek a ten pocit toho, že doopravdy přijdete domů a je tam hrozně fajn, a nemusíte prostě uklízet 3 hodiny, tak to oceníte a zase ta hlava to přepne a zase se to zautomatizuje a zase si řeknete, ano, já to takhle chci, já si chci cítit doma dobře. Tak, pojďme se podívat, co jste ještě psali. Káťa píše, že problém je ve 12-hodinových směnách, takže nejde nastavit každodenní plán. Určitě, je potřeba si nastavit takový plán, aby fungoval u vás, jo. Lenka píše, super pocit, když máš vše své místo a je uklizeno, ale občas to uklouzne do chaosu. Určitě, to uklouzne u každého a je potřeba s tím ale něco dělat a přemýšlet o tom a říkat si, ano, je to normální, stane se to každému, i mně, Erice, ale je pak potřeba, tak jak Petra psala, zvládnout to a říci, jo, zvládnu to, teď se tomu budu prostě 2 hodiny věnovat a máte hotovo. Ivča píše, moc mě baví zbavovat se věcí. A vidíte, Ivča,
po delší době seklo, už snad naskočilo. Určitě je to, všechno se dá naučit a já to tady neustále říkám, proto mám kurzy, proto předávám to know-how, protože věřím, že se to dá naučit. Doopravdy se to dá naučit. Není to žádná sci-fi, já vám nebudu v tom následujícím kurzu říkat, ježiš, tohle může udělat nadčlověk. Ne, dokáže to úplně každý, ale prostě musíte vědět jak. Musíte to chvilku vydržet, musíte se chvilku překonat a musíte se zaměřovat na ty věci, které fungují. Často se mi stává, že se někdo zaměřuje na nějaký detaily. Jo, jak by měl vypadat ten box a kam to přesně dá a tak dál, ale vlastně neřeší tu podstatu té věci, že třeba má těch věcí hodně, že má to špatně uložené místo, nebo jo, že má to špatně jako zvolené to místo, nebo že doopravdy ta rodina mu hází ty klacky pod nohy, protože to tam správně nekomunikuje. Jo, takže všechno se dá naučit a já tomu prostě věřím. Káťa píše, hlavu mám po těch 4 dnech nastavenou parádně, ono to půjde, jen nesmím polevit. Ano, to je dost těžký, to nesmím polevit, ale věřím, že to zvládnete a uvidíte sama. Samozřejmě se mnou nepolevíte, ale je to určitě o vás, je to o tom, jak se k tomu jako postavíte, to je jasný. Tak, Týna píše, taky nesmím polevit, je před mnou delší cesta, ale budu se snažit. Děkuji za nakopnutí. Přistihla jsem se, že na návštěvě koukám a představuji si, co bych dala jinam. Uklidila pryč z povrchu. Přesně. No tak samozřejmě to mám přesně i já, že když k někomu přijdu, tak přemýšlím, že tady je toho moc, tam bych to dala tam a tam a tam. To je úplně normální a je to super a to je, že propadáte té organizaci, což je skvělý. Tak, jdeme dál. Takže to jsou návyky. Já myslím, že jsem o těch návycích řekla maximum, co se dalo. Že to je prostě dlouhodobý proces, že se to dá zvládnout, ale musíte mít určitě ten plán. A teď, jak vy můžete posunout tu organizaci domova na další úroveň? Řekněte si, jestli se vám líbily ty typy z toho minikurzu, jestli jste už začali něco měnit, já věřím, že ano, protože většina z vás psala, že ano a viděli jste ty výsledky, takže určitě vidíte ty výsledky. A teď si upřímně řekněte, jestli to zvládnete sami. Jak dlouho by vám to třeba trvalo? Jestli neskončíte v polovině, jestli to doopravdy dáte. Pokud máte tu zkušenost, že to dáte, super. A já vám věřím a moc vám držím pěsti, protože to stojí za to. Já to vidím sama na sobě a uvidím. Tak, už to naskočilo. Takže řekněte si doopravdy upřímně, jestli to zvládnete sami, jestli si udržíte tu motivaci, jestli už jste to zkoušeli a prostě se vám to nedařilo, jo? Jestli jste schopni si sami třeba zvolit ten jasný plán. Takže tyhle ty otázky, jak se vám to líbilo, jestli jste schopni pokračovat dál a jestli jste si schopni udržet tu motivaci po dlouhou dobu. Já mám pro vás samozřejmě řešení. Tohle je nějaká ochutnávka, je to nějaký základ, na kterým můžete stavět. Já mám pro vás, že půjdeme společně do hloubky. A je to vlastně kurz Uspořádejte svůj domov jednou provždy. Je to jednou provždy, protože tam doopravdy se bavíme o těch nákupech a končíme návyky. A pokud vy se do toho vrhnete a pustíte se do toho, tak jak jste se do toho pustili tyhle 4 dny, tak se vám to podaří určitě. Takže pokud jste odpověděli na nějakou tu otázku, ano, mám pro vás určitě řešení. Ten kurz je navržený tak, aby vás provedl konkrétními těma kroky v té změně. To znamená, je to jako tady to bylo v tom minikurzu, akorát, že já to mám rozsekaný na jednotlivé místnosti. Že začínáme koupelnou, vrháme se na koupelnu a máme tam mini projekty. Pak tam máme ložnici, pak tam máme šatník, pak tam máme úložní prostory. Doopravdy jsme konkrétní. Není to žádný takový, že já vám řeknu, teďka udělejte přibližně asi tohle a takhle. Ne, je to tam přesně konkrétní, co přesně máte udělat, ale dostanu se k tomu. Pomůžu vám vlastně udržet ten pořádek a pomůžu vám udržet hlavně tu motivaci. Je to 5 týdnů. 5 týdnů do vás budu každý den hustit. Třiďte, třiďte, třiďte. A budu do vás, samozřejmě vám budu ukazovat to řešení. Budu vám ukazovat ty organizéry, který vám v tom strašně pomůžou. A samozřejmě vás budu průběžně učit ty návyky, takže vy si je budete moci osvojit. Minimálně návyk toho třídění, minimálně takový ty základní poučky, které jsou jako strašně důležitý. Vy je víte, ale vy je musíte zavést do té praxe. A to tam v rámci těch projektů zavedete, protože to je doopravdy praktický kurz. Jo? To si myslím, že je jasný. Jak se jmenuje, to jsem řekla.
A jdeme dál. Takže jak poznáte, že ten kurz je pro vás, jo? Přemýšlejte. Takže trávíte doma spoustu času a záleží vám na tom, v jakém prostředí vy a hlavně vaše rodina žijete. Taky vám záleží na tom, jakou jste inspirací pro ty děti. Jestli jste skrblíci, křečkové, nejspíš vaše děti budou. Jestli úplně tam ta důslednost není, nejspíš si děti to taky okoukají. Ale jestli chcete to změnit, jestli chcete ty děti naučit třídit sama sebe a cítit se dobře doma, tak určitě je tam ten prostor. Dlouhodobě nejste spokojená, prostě to tam na vás spadá, jo? Co byste tam psali, že to na vás spadá, že jste vyhořený, že prostě třídíte, ale přesto to furt neubývá. To je přesně to, z čeho se můžete dostat, jo? Jste přehlcená věcmi, jasně. Víte, a to je taky důležitý, protože třídění je strašně velikou součástí každého toho projektu. My v každém projekt začínáme tím tříděním. Takže když si to vezmete, že v každém té sekci, uvidíte v těch modulech, jsou 3 projekty, tak je to 5x3, takže vy 15x minimálně budete třídit, jo? A to opravdu jako důsledně a důkladně. A vy se to tím naučíte. Vy se naučíte poznat vlastně, co je pro vás důležitý a co není. A samozřejmě se zrychlíte. Hrozně se zrychlíte, jo? Ty ženy, co začínají koupelnou a pak jedou třeba v komoře, tak říkají, ježiši, pro mě už to bylo jednoduchý, jasný, už jsem jela, jo, ne, jo, ne, jo, ne. Jo, dá se to naučit. A začnete, to je další, začnete, často jste začali, začali jste třídit od... Už, pardon. Koukám, že dneska to tady se mnou ty data doopravdy nefungují, ale snad to bude lepší už. Takže začnete organizovat, což je častá věc, samozřejmě. Prostě žijete ten život, máte ty děti, máte tu práci. Takže začnete organizovat a nedotáhnete to do konce. Nevidíte tam ten výsledek a to je důležitý. Je důležitý vidět ten výsledek, jako tady. Udělali jste plastové krabičky a viděli jste výsledek, že to máte uspořádaný. Udělali jste časopisy, viděli jste, že najednou tam máte místo. Udělali jste takový ten mes šuplík a najednou jste zjistili, ježiš, já mám přehled a já to vidím. Jo, to je hrozně důležitý při té motivaci a při té hlavě. Proto já to mám rozdělený v tom kurzu tak, aby tam byly ty dílčí kroky, aby tam byly ty dílčí projekty, abyste viděli ty výsledky, aby vás to posunulo dál, protože 5 týdnů je samozřejmě dlouhá doba. A vy se tomu musíte věnovat těch 5 týdnů, aby tam ten výsledek byl. Ale on tam bude, protože vás to bude bavit a budou vás bavit samozřejmě i ty ostatní ženy. A já vás v tom jakoby nenechám. Jo. A samozřejmě je to i pro ženy, který jako to oddalují, který mají mraky výmluv a řeknou si, teď nemám čas, teď pojedu tam a teď jsme nemocní a teď tohle a teď tohle. Že to opravdu, když naskočíte, tak vás to bude nutit a budete vědět, že ano, tohle je cesta, kterou chci jít prostě, jo. A vím, že to není zadarmo. Nebude to zadarmo, jo. Je to doopravdy váš čas. Samozřejmě je tam nějaká investice do toho kurzu, ale pak je to samozřejmě i o té časové investici. Ale 100% se vám to vyplatí. Uvidíte, až si přečtete ty reference. Co řekly účastnice kurzu? Martina doporučuje komu kurz? Každému, kdo bojuje s množstvím věcí a má pocit, že nic nezabírá. Ať se nikdo nebojí a zkusí to. U mě to rozhodně stálo za to. Katarína, pro každého, kdo se doma necítí dobře, má hodně věcí a i když uklízí, stále to není ono. Tento kurz pomůže těm, kteří mají pocit, že se doma kopí věci a chtějí se jich konečně zbavit a vytvořit dlouhodobý udržitelný systém. Iva, kurz doporučuji všem, kteří nejsou schopni začít, hledají perfektní řešení, chybí jim právě ta motivace a funguje pro ně jasné zadání. Výhoda toho kurzu je, že opět dostanete přesně jasný zadání, takže vy přesně víte, co máte dělat. Vy nebudete přemýšlet, kde začít. Jo, klasika, vy přijdete do toho obyváku a teď tam na každém koutě vám tam něco kouká, jo, a tuhle kabely a tuhle tohle a tuhle tohle. Si říkám, ježiši, kde já mám vlastně začít, já vlastně nevím, kde začít. Jo, a třeba začnete, nebo dokonce vůbec nezačnete. Tohle to doopravdy v tom kurzu nehrozí, protože já tam mám přesně plán, já vám přesně řeknu, kde začnete, jak začnete. A je to tam důležitý mít tu posloupnost, protože právě na té koupelně se to učíte. Ta je jednoduchá, není emocionální. Je tam spoustu věcí, které se dají posunout. A vy se to na tom naučíte. A pak jdete dál, jo? Do ložnice, do šatníku. A prostě postupně jedete přesně, víte, kudy. Takže, z čeho se ten kurz skládá, aby jsme se tady nebavili jen tak.
První modul je koupelna. Je to teda 5 týdnů. 5 týdnů společné práce. A je rozdělená, že každý týden se vrháme na jednu oblast. Aby to bylo doopravdy specifický, abyste nebyli, aby vám hlava nelítala z obyváku do tohohle, ale aby doopravdy jsme začali v koupelně a tu v neděli skončili a další pondělí začali někde jinde. Když nestihnete všechno, nevadí, ale minimálně si tam vždycky stihnete aspoň jeden ten mini projekt a můžete se pak k tomu vrátit. K tomu ještě řeknu. Takže první oblast je koupelna, druhá je ložnice. Já to tady mám přehozený, ale je tam ložnice. Pak je šatník. My jsme to letos teďka trošičku jinak udělali a dala se nám tam celý kurz šatníku. Takže to je novinka, kdy doopravdy máte tam celý ohromný kurz šatníku a bude čistě záležet na vás, jestli uděláte nějaký začátek, jestli se jenom vrhnete na nějakou jako podzimní jako výměnu a přitom si protřídíte, anebo jestli uděláte kompletní celý šatník. To je čistě na vás. V tom v rámci toho kurzu budete mít čas a uvidíte, jak to vypadá. Takže šatník, pak je tam obývací pokoj. Tam budeme hodně řešit sentiment, jako jsou fotky, knihy, takový ty výtvarné věci, kde právě to už bude takový jako náročnější, ale vy už budete mít za sebou 3 projekty, kde už jste to vyzkoušeli, jo. Takže tam bude ten sentiment. A pak poslední jsou ty úložní prostory, jako je komora, půda a garáž. Tam jsou věci, kde všichni všechno odkládají. Sem se to nevejde, dám to do komory, sem se to nevejde, dám to do garáže. Ale i tyhle ty oblasti je potřeba vytřídit, protože vy v nich musíme mít pořádek. A my tam můžeme dávat právě ty věci, které doopravdy potřebujeme, ale třeba jenom jednou ročně. A zbytečně tam jsou věci, které jako vůbec nepotřebujeme a jsou tam zahlcení. Jo. Pokud máte v průběhu klidně otázky, tak se určitě prosím ptejte. Ráda vám odpovím. Jo? Tak, takže to jsou tyhle ty moduly, které tam na vás čekají. Novinka, jak jsem řekla, je uspořádaný šatník. Normálně, pokud byste si ten kurz chtěli koupit, tak stojí 3690 a já vám ho dávám v rámci tohohle kurzu. Trošičku jsme to obměnili, takže v rámci tohohle kurzu máte tenhle kurz, takže máte vlastně za cenu jednoho, budete mít 2 kurzy. A to znamená, pokud nevíte, co na sebe řešíte to, nosíte furt ty stejné věci, tak tenhle ten kurz vám to určitě vyřeší. Jak to teda funguje, ten jednotlivý modul? Já už jsem to trošku říkala, ale řeknu to ještě jednou. Takže vy v každém tom modulu, nebo v každý tý, ten modul je ten pokoj, jo, nebo ta místnost. Takže když si řekneme, že v každý tý místnosti, vy si na začátku stanovíte cíl, vy si řeknete, co je tam za problém, co se tam děje, co potřebuju řešit. Řeknete si, kde je ta chyba, jo, a kam se chci dostat. Proto samozřejmě tam máte video, máte tam i nějaký formuláře, kde si to přímo vypisujete, kde si třeba řeknete, mám tady strašně moc věcí, doopravdy umyvadlo je úplně obepatý všem možným, ta vana taky, nelíbí se mi to, strašně špatně se mi to uklízí, mám tam 4 šampony otevřený, proč? Jo, všechno tohleto si na začátku řekneme. Pak tam budete mít video ukázky toho, jak by to mohlo vypadat. Já vám tam i inspiruju vás, jo. Je tam video z mé koupelny, je tam video od klientky z koupelny, takže vidíte ty různá řešení, vidíte tam to před, po a můžete se s tím krásně jako stotožnit a říct si, aha, tak tohle je moje před, ale já chci tohleto po a co já pro to můžu udělat. Máte tam pravidla a návyky. Pro každou tu místnost jsou nějaký specifický pravidla, jo? Třeba čistý plochy jsou hrozně důležitý v koupelně, jo? Nebo že tam máte návyky, že když mejete třeba děti, tak si zrovna přitom umejete tu vanu nebo to umyvadlo. Prostě je to tam. Pak jsou tam organizéry. Pro každou tu místnost mám speciální organizéry, speciální video na ty organizéry, kde vám i říkám, který ano, který ne, co se mi na nich líbí a proč a podobně. A pak, co je tam důležitý, tak tam jsou 3 mini projekty. To znamená, že já vám neřeknu, uklidte si celou tu koupelnu, ale já vám to rozpadnu vždycky. Takže já vám řeknu tak, a teď budeme dělat ručníky a uděláte si pořádek v ručníkách a přesně vám popíšu, co máte dělat a budete tam mít i odškrtávací seznam. Takže kdo chce, tak se to může vytisknout a odškrtnout. Až uděláte ručníky, máte tam třeba kosmetiku a vrhnete se na tu kosmetiku. Tam jsou třeba důležitý hrozně organizéry, takže já vám tam doporučím, který. Kam byste si to měli uložit, jestli spíš do šuplíku nebo do poličky a podobně. A pak tam jsou ty čisté plochy, které jsou jako strašně důležitý v té koupelně. Představte si, že vy přijdete do koupelny a teď to tam máte všechno zaplněné.
jak to na vás působí. Chaos, nepořádek a ta koupelna prostě musí svítit. A svítit bude, když to tam prostě bude prázdný. Takže já to miluju, já se na to soustředím a to vás tam budu učit. Takže přesně takhle bude vypadat každá ta místnost. Jo? Když budeme řešit ložnici, tak v ložnici tam máte taky 3 mini projekty. Když budeme řešit obyvák, tak tam máte taky 3 mini projekty. A vždycky každá ta místnost obsahuje ten cíl, to proč, obsahuje ty video ukázky, obsahuje ty návyky a obsahuje samozřejmě organizéry a ty projekty. A to je to gro toho kurzu, který vám tomu pomůže, že já vám to rozsekám, že vám přesně řeknu, co dělat, že nebudete zahlcený, že prostě si řeknete dobře, tenhle ten týden prostě všechno nestihnu, tak si vyberu 2 mini projekty a udělám 2, ale uvidíte výsledek, jo? A můžete si to pak kdykoliv dodělat. Já tam budu. Každý ten týden tam bude živé vysílání jedno, kde vám budu odpovídat na vaše otázky. Často se třeba ty ženy zaseknou, že nevědí. V té skupině ukazujeme i ty otázky, nebo ty fotky, kde oni tam dají tu fotku toho prostoru, třeba té koupelny a řeknu, jak bych to mohla změnit a co mi tady vadí a jak bych to mohla udělat. Jo, a ty ženy a já doporučujeme, zkoušíme, ukazuju. Já tím, že jsem udělala už mraky organizací, tak samozřejmě mám ty fotky, můžu vám to ukazovat, jak to třeba měli u těch klientů a vy se tím inspirujete a najednou si řeknete, jo, hele, tak tohle vypadá stejně jako moje, tak co, kdybych to udělala, tak to by vypadalo super. Jo, takže to je to, co vám tam jako strašně pomáhá, že vy se nezaseknete v půli. Tak, hlavní výhodou je teda ta akce, praxe, to praktické řešení, které já jsem říkala na začátku, jo. Zase vám to shrnu, abych to neříkala já, všechny tyhle ty reference jsou od účastnic kurzu, protože já tenhle ten kurz už jedu asi po čtvrtý nebo po pátý, takže trošičku tam něco samozřejmě měním, ale to gro je stejný. Líbila se mi celá koncepce a nastavení, mini projekty, díky nimž jsem se naučívala dívat na detaily a nevnímat pouze celek, ale také díky nim byly vidět výsledky. Přesně tak. I když se to bude zdát jako malý krok, opravdu to, co uděláte, bude fungovat. Byla jsem ráda za konkrétní úkoly, nemusela jsem se rozhodovat, s čím začít dřív. Vyhovují mi odškrtávací seznamy, videa ke každému tématu, tipy a inspirace. Jo, takže je to doopravdy pořádně rozpadnutý, že přesně vidíte, jak co máte dělat. Jo? Tak a já ještě než dojdu dál, tak se tady chci podívat na nějaký komentáře. Petra, ohledně návyku, cítí se vyšťavená, hlavně tedy v dny, kdy nejmladší komplikovaně usíná, no bude líp za výzvu, díky, určitě. Je to hodně o té psychice, je to o tom, že vy si samozřejmě musíte nastavit to před, návyk je na konci. Pokud máte hodně věcí, nemáte tam ten systém a chcete nastavit nějaký návyk, tak vám to nebude fungovat. Jo, vy musíte udělat ty kroky předtím, to znamená vytřídit, nastavit, uložit, zvolit ten správný organizér, pokud je potřeba, a pak začít s tím návykem. Často se mi stává, že někdo přeskočí nějaký kroky předtím a pak se diví, že to nefunguje. Ano, jo, má prostě zaplněný šuplíky na 120%. A i když tam má ten návyk, tak prostě to může každý druhý den organizovat a uspořádat, protože tam je ten chaos, protože neudělal ty kroky předtím. To je strašně důležitý. Prostě jít tím procesem, jo. Izabela, skvělý návod a motivace, výborná psychoautoterapie. Káťa píše, a kuchyně tedy v tomto kurzu není? Ne, v tomto kurzu kuchyně není. Kuchyně následuje až po tomto kurzu. Kurz kuchyně bude v listopadu. Takže kdo máte všechno doma v pořádku a chcete jenom tu kuchyň, tak vyčkejte. Kuchyně je speciální kurz, protože je prostě obsáhlej. Je tam zásoby, je tam uspořádání, jsou tam jednotlivé věci. Už by to bylo strašně náročné. I tak těch 5 týdnů nebude úplně procházka růžovou zahradou, obzvlášť pro ty, kdo doopravdy ten chaos mají, kdo nemají nastavený žádný návyky, tak je to zvládnutelný, určitě. Určitě tam uvidíte mraky jako výsledků, ale bude to jako samozřejmě práce. A proto tam ta kuchyň prostě není. Ono by to, nezvládli byste vidět ten výsledek a bylo by to strašná škoda o to přijít. Tak, Alča Píce, co když budu třeba 3 dny v době konání kurzu mimo? Stihnu to pak? Určitě. Na každý ten modul máme týden a proto já jsem to udělala i tak, že jsem to rozdělila na 3 mini projekty. To znamená, když prostě nestihnete za ten týden 3 mini projekty, tak třeba stihnete 1 nebo 2. Do toho kurzu a ke všem těm videím máte přístup 2 roky. Takže vy si se mnou a s tou skupinou, která je strašně důležitá, o který se budu bavit, vy můžete klidně udělat jenom ty 2 mini projekty a třeba ten jeden si nechat, až prostě skončíme.
Jo, těch možností je mraky, jak se k tomu postavíte. A nebo si řeknete, já teď chci dodělat prostě celou tu jednu místnost. A tu další místnost prostě budete jenom poslouchat, vnímat a uděláte si ji třeba až po skončení toho kurzu. Jo. Čistě záleží na vás. Všechny ty informace tam máte po dobu 2 let. Samozřejmě, já vždycky každého motivuju, aby zkusil udělat maximum při té skupině, maximum při těch živých vysílání, protože tam je ta ohromná motivace. Budou tam prostě ženy, které na tom budou stejně a vy to uvidíte. A prostě vás to strašně jako nutí do toho, jo? Jako teď jste to viděli 4 dny a prostě šlo to. Takže já doporučuji určitě jít se skupinou, ale když prostě 3 dny vynecháte, tak se nic neděje. A většinou samozřejmě máte víkend na to dodělání. Tak, mně by se nejvíc hodila pracovna, tam jsem bez energie vůbec začít třídit. Na pracovnu mám speciální kurz, bohužel to nešlo prostě všechno dát dohromady, protože tam toho pak bylo hodně a měla jsem tu zpětnou vazbu z toho, že je to jako náročný právě dokončit. Proto tam aktuálně teď pracovna není a je to speciální malý kurz, který si můžete koupit jako prostě pracovnu a tu si udělat. Tam jsou ty videa taky, tam jsou organizéry, je tam všechno, takže pokud někdo chcete jenom tu pracovnu, nebo prostě teď nemáte ten čas, chuť, samozřejmě máte možnost naskočit jenom do té pracovny. Ale tady do toho kurzu to prostě nešlo, protože už to bylo přeplněné. Kolik času kurz denně cca zabere včetně studia? Já si myslím, že denně samozřejmě strašně, to se ptala Zuzka, záleží Zuzi, jak to máte doma. Pokud máte doma strašně chaosu, pokud máte doma 3 koupelny, tak vám to samozřejmě zabere víc času. Pokud je to taková normální domácnost a nějakým způsobem tam už něco nastaveného máte, a nebo prostě začínáte, tak třeba ta koupelna vám zabere víc času, protože se to učíte. Jo, učíte se, jak k tomu přistoupit, jak to vyndat, jak si naplánovat ten čas. Já si myslím, že vám to může zabrat třeba 30 minut denně. Jo, jsou tam 3 mini projekty, takže první den můžete shlídnout všechny ty videa nejsou dlouhý. Pokud vás prostě něco zaujme, můžete si to poslechnout několikrát, jo, jsou tam návyky, recenze, třeba v tu chvíli organizéry nebudete potřebovat, tak si je nebudete poslouchat, jo, čistě záleží na vás. A to, tu samotnou jako věc, tak ten jeden projekt si myslím, že do 15 do 30 minut můžete zvládnout. Ručníky, když si to pojďme si to říct prakticky, abyste si to dokázali představit. První úkol budou ručníky, jo? Začínám tou koupelnou, protože na tom se naučíte. To znamená, vy budete muset vyndat všechny ty ručníky, musíte je protřídit, máte tam i vertikální skládání, máte tam i možnost, kde to uložit. Pokud už máte správné uložení, ale prostě vám to tam přetíká, tak prostě to musíte to přeskládat, jo. Jsou tam různý typy, kde ty ručníky ukládat, třeba do jakých organizérů a podobně. Takže třeba budete mít protříděno hotovo za 10 minut. Někdo těch ručníků má strašně moc a bude o tom přemýšlet 3 dny, protože se bude bát něco posunout, jo. A podobně, je to hodně o té hlavě. Je to o tom, jak se k tomu postavíte. Takže ručníky 100% jste schopni zvládnout do 30 minut. Jo? Vytřídit, složit, uložit, máte hotovo. Kosmetika samozřejmě záleží. Já, jak se moc nemaluju, tak ty kosmetiky moc nemám, takže já mám hotovo 1, 2, 3. Pokud ale vy budete válčit s tím, že tam máte hodně kosmetiky, budete přemýšlet u každé rtěnky, u každé řasenky, jestli to pustíte, nepustíte, jak se k tomu postavíte, když budou ty věci prošlé, neprošlé. Na všechno tam máte jako návod a já samozřejmě vás tam budu motivovat a budou tam ukazovat i ostatní ženy ty fotky. Takže zase můžete to mít hotový třeba do té 30 minut. Já si myslím reálně, že každý den doopravdy do těch 30 minut jste schopný se posunout a zvládnout celý ten modul, když tomu každý den budete věnovat tu 30 minut. Jo, někdy věnujete víc, budete mít víc času, někdy věnujete míň, budete mít míň času, nebo třeba budete čekat na organizéry, záleží. A poslední čistý plochy. Zase. Můžete udělat sakum prdum rychle, že to prostě všechno vytřídíte a máte hotovo za 15 minut, jo? Nebo zase budete přemýšlet, což na začátku budete chvilku přemýšlet. Jo? Je to o tom, že se to učíte prakticky. Věřte mi, že až pak půjdete do té komory, ten poslední týden, že to tam půjde šmahem, že ta rychlost bude úplně o něčem jiným, protože už mezi tím budete mít další 4 projekty hotový. Takže za mě tak 30 minut denně. Jo, první den můžete naposlouchávat videa, můžete si to nechat projít hlavou v to pondělí a od úterý většinou začínáme nějakýma těma projektama. I v té facebookové skupině to tak je, že každý den se soustředíme na nějaký projekt, kde vím, že to trvá trošičku díl, klidně nechávám 2 dny a ten další den jedeme jakoby další mini projekt. Takže vás doopravdy tím jakoby provedu.
A organizéry máte k doporučení nejen plastové? Určitě. Mám tam dřevěný organizéry, mám tam cokoliv. Mám tam látkový organizéry do šatny, protože samozřejmě plast jako do šatny nepatří. Mám tam různý organizéry, i dřevěný, třeba do spižírny, do komory. Prostě jakýkoliv organizéry, který za těch 5 let jsem vyzkoušela, tak tam máte. A i pokud vy přijdete s některým a ukážete mi, hele, já tady mám třeba tenhle organizér, nebo přemýšlím o něm, tak já vám řeknu, je, s tím mám zkušenost, do toho nechoďte, to se rychle rozbije, nebo je nepraktické, jo. Nebo přijdete a řeknete, ano, s tímhle tím tenhle přesně organizér měla klientka, ten vám doporučuji, do toho určitě jděte. Takže ano, i když tam třeba nebudete mít ode mě tu inspiraci, tak za těch 5 let jsem viděla snad všechno a budu vám schopná říct, ano, tohle je super, ano, tohle ne. Takže určitě doporučuju, určitě tam k tomu budete mít doporučení. Kdy se bude kurz opakovat, prosím, mám před zkouškou. A kurz většinou pořádám jednou ročně. Vy samozřejmě do toho kurzu můžete naskočit, ale není tam ta skupina. Takže já doporučuji teď. Já věřím, že to máte před zkouškou. Ale prostě teď je ta skupina. Teď bude ten náboj. Začínáme 7. takže za týden, 7. října a končíme 10. listopadu. Takže celou tu část budeme spolu. A budou tam ty živý vysílání. A já vám prostě samozřejmě nezaručím, že ten příští rok bude na začátku ta skupina. Je možný, že nebude. Samozřejmě, cena bude taky jiná, prostě jde to všechno nahoru. Pokud teď máte tu chuť, cítíte, že to je teď ta správná doba, tak určitě do toho teď naskočte. Je tam ta skupina, je tam zajímavá cena, ještě uvidíte. A byla jsem překvapená, co je hotspot. Mám jich doma dost. Tak, super. Takže dokoukáte ze záznamu. Ale napíše, kosmetika oblečení v domácnosti se 3 ženskými bude záhul. Alčo. Ano, to bude záhul, ale dá se to určitě vyřešit. A je fajn, 3 ženský, tak si můžete říct, ty jo, teďka mami, tenhle týden máme šatnu, šatník, vrhneme se na to. A vy, když budete 3 ženy doma, tak si to můžete krásně udělat společně a může to být i zábava. Můžete samozřejmě navázat ten kontakt i s těma holkama a může to být zábava a můžete jim nastavit nádherný základy pro to, aby to pak zvládali sami i v té dospělosti, protože samozřejmě nalejme si čistého vína, každá žena má skoro problém se svým šatníkem, protože je přeplněný, je tam toho hodně, nedokáže se rozhodnout a pak ve finále stejně nosí to stejné oblečení, takže určitě doporučuji. Tak, myslím, že otázky jsem všechny probrala a teď vám chci říct, co ještě získáte v kurzu. Takže celý ten kurz je v členské sekci na webu, takže k němu máte přístup kdykoliv, odkudkoliv, 24 hodin denně po dobu 2 let. Takže všechno si můžete doposlechnout, dovyslechnout, můžete si říct, dobře, teď nemám čas udělat si šatník, ale chci si ho udělat prostě v listopadu, protože na to budu mít čas a chci se tomu pořádně věnovat. Můžete. Nebo si můžete říct, teďka komoru garáž dělat nebudu, ale chci si to udělat v prosinci. Můžete. Prostě máte na to 2 roky. Co je velikánská výhoda, to je ta podpora ve facebookové skupině a to jste teď viděli. Jo? Každý týden živé vysílání. Je to 5 týdnů, kdy doopravdy já budu každý na té facebookové skupině odpovídat na vaše otázky. A každou tu středu je to živé vysílání, kde většinou probírám právě nějaké téma, která vás trápí. A většinou je to doopravdy, že každý týden řešíme tu jednu oblast, aby to bylo specifický. A funguje to tak velice dobře a já bych to nerada měnila, protože ty výsledky tam pak jsou a jsou vidět. Živá vysílání 5x každý ten týden jednou a vždycky se zaměříme zase třeba na nějaký návyky třeba v té koupelně nebo se zaměříme, já nevím, na komoru a na to, co byste tam měli mít za řešení. Jo? Záleží, co vás bude zajímat, jaká tam bude skupina těch žen. Podle toho já to samozřejmě přizpůsobuju. Takže proč naskočit nyní? Proč o tom teď byste měli přemýšlet? Určitě je tam strašná výhoda té facebookové skupiny. Prostě je to úplně jiný náboj, když tam máte někoho, kdo to s váma prožívá, kdo tam dává ty fotky a když jsem tam samozřejmě já, protože někdy se může stát, že můžete se zaseknout, ale věřte mi, že já vás zaseknout nenechám. A já doufám, že jste to pochopili z těch 4 dnů, že já tu energii mám, že mě to baví a že vás prostě posouvám dál. Když uvidím, že se snažíte, když uvidím, že doopravdy třeba jste se někde zasekli, tak strašně vám budu chtít jako pomoc a najít to řešení pro vás a ve většině případů se mi to vždycky jako daří. Co psali ty ženy z minulých kurzů? Motivace a podpora Eriky ostatních účastnic kurzu. Díky tomu to mělo super drive a tím pádem byla větší chuť a elán něco změnit. Kurz vás nakopně něco s tím nepořádkem udělat. Líbila se mi ta energie, kterou sdílíme s ostatními.
Ten obrovský náboj, co dala skupina a úžasná podpora na videohovorech. Líbil se mi váš hnací motor, jo, a ty online setkání. Takže doopravdy to je takovej hrozně jako, je to prostě něco, co vás nakopne, jo, že 5 týdnů je dlouhá doba, a vy se tam můžete zaseknout. Když byste si ten kurz koupili bez té skupiny, tak jste na to doma sami, sami si o tom povídáme, sami si budete motivovat, ale vy tam teď budete mít ty další ženy, který vám prostě ukážou ten nádherný šatník zorganizovaný, jako když já vám ukazuju ty krásné poličky nebo šuplíky, tak samozřejmě se budete chtít předvíst a budete, a když uslyšíte ten jejich názor, jak vám řeknou, ježiš, to bylo boží, já mám ten pocit, já se tam chodím kochat, tak vás to namotivuje, že to půjdete dělat taky. Jo? A teď prostě dělám to 5 let, vím, že to funguje a proto to dělám tímhle způsobem a vím, že ty výsledky tam jsou. Takže koupelna, to jsme si řekli, takže je tam koupelna, jsou tam 3 mini projekty. Jo? Všechno tohle je na webu, takže se mrkněte pak na uspořádaný domov, uspořádaná domácnost, všechny tyhle ty informace tam jsou, abyste samozřejmě přesně věděli, co vás tam čeká. Druhým projektem je ta ložnice a ukládání oblečení. Ložní prádlo tam bude, nábytek v ložnici a systém v nějakým způsobem v šatně. Jo? Je to důležitý, ono se to nezdá, ale kde spíme, často tam spíme. Každý večer minimálně 8 hodin. A když to tam na vás padá a když to tam prostě nefunguje, jsou tam poházený to oblečení a přetíkají ty stolky noční, tak je to jako hrůza. Teď jsem byla u klienta, třídila jsem mu prostě noční stolek a on říkal, ježiš, to je taková nádhera, Eriko, teďka já úplně vidím, jak se mě bude hodně líp spát, jo. Prostě mu to tam přetíkalo ze všech stran a bylo to boží. Ať se to nezdá, tak ty detaily dělají strašně moc. Třetí projekt bude ten uspořádaný šatník. Tam bude čistě záležet na vás, společně se domluvíme v té skupině. Jestli to budete chtít projít dopodrobná nebo spíš high level, čistě bude záležet na vás. Je to hrozně individuální a nechám to pak už na tu skupinu, aby se rozhodla. Já jsem velmi flexibilní. Ale v tom šatníku máte to rozdělení do 5 částí, kde se bavíte o stylu, bavíme se, budeme tam třídit, budeme hledat, jak to ukládat, máte tam rozhovor se stylistkou, budeme tam řešit styl. Je to prostě celý ten ohromný kurz, který mám, tak ho máte tady a bude pak na vás, jak se k tomu postavíte, jestli to budete chtít řešit do těch detailů nebo ne. Obývací pokoj, tak tam bude knihovna, dekorace a sentimentální věci. Velmi důležitý 3 projekty, který často dělají právě ten vizuální chaos a hodně tam je hodně těch věcí. Jo. Ta knihovna, jo, ono se to nezdá, tak samozřejmě knihy i s tím já jako trochu boju, ale už jsem se to naučila. Dekorace taky, hodně vizuální chaos, je to hodně těžký téma a je potřeba se k tomu jako dopracovat. A sentimentální věci, tak to je jasný. A poslední projekt, kde je navíc ještě garáž, protože já jsem si organizovala garáž, takže tam máte před a po. A zároveň jsem i tenhle rok dělala úplně nádhernou garáž u jednoho klienta, kde jsme to měnili formou konzultace a je to krása, takže to tam budete mít taky. A tady vás čekají sezónní věci, se budeme řešit, úklidové prostředky a proces ukládání, to znamená, jaký systém, jak se k tomu vůbec v té komoře jako postavit. Máte tam i spižírnu, máte tam i půdu. Jo, v té spižírně nebudeme teda řešit zásoby, ale budeme spíš řešit, jak by to mělo vypadat a podobně. Jo, ale hodně, většinou ty ženy vybírají ty komory a hodně řešíme ty komory, tak abyste věděli, plus samozřejmě tu garáž. Tak, já se podívám, jestli jsou tady nějaké otázky, klidně se prosím ptejte, jestli vás k tomu něco zajímá. Takže začínáme 7. to už je příští týden, takže příští týden ještě máte na odpočinek, dodělání tady věcí z minikurzu. Koukám, že jsme, tak, už se to načetlo, já se omlouvám, tak snad to ještě už teď vydrží do konce. Takže od 7. je tam speciální skupina, která bude uzavřená, takže to vůbec budete tam pouze ženy, které naskočily do toho kurzu, takže nemusíte se ptát. A je to o tom, že nikdo nikoho nehodnotí, nesoudí, jo. Doopravdy jsou tam prostě ženy, kde každá má tu jinou startovní pozici. Někdo má míň věcí, někdo má hodně věcí, někdo má systém, někdo nemá systém. A prostě navzájem se tam hrozně podporujeme, motivujeme. Není to vůbec o tom, že by vás někdo odsoudil, ježiš, vy tady máte bordel. Prostě každý vyrost v něčem jiným a nestalo se mi tam, že by tam byly nějaký hejty nebo něco takového. Prostě to,
to prostě takhle nefunguje. Každý týden to živé vysílání, je tam motivace, inspirace, přístupy i hned, to znamená, i když si to dneska hnedka koupíte ten kurz, tak už máte přístup a už můžete poslouchat videa, už můžete načerpávat a pak toho 7. už můžete říct, tyjo, já jsem jako ready a už jdu do akce. To je jako strašná výhoda, nemusíte čekat až do 7. ale doopravdy, když si to koupíte teď, tak už máte veškerý ten přístup. Takže 2 roky jsem říkala. Proč to funguje? Protože tam prostě je trochu teorie, ale je tam hlavně praxe. A to ve většině případů těch kurzů není. Tam je hodně, hodně teorie, ale není tam ta praxe. A proto já jsem se zaměřila na to, že jsem to fakt udělala praktický, protože já jsem prostě praktik a vím, že se to na tom naučíte. Jo? Takže co já nabízím? To je to know-how. Těch 5 let, který jezdím organizovat, vidíte, kdo mě sledujete, že každý týden jsem na nějaký organizaci u klienta. Já se tam strašně věcí naučím. A samozřejmě už tohle je nějaký, já nevím, 15. kurz, takže ty ženy tam ukazují ty svoje proměny a já se i z těch proměn, já učím a já to pak můžu předávat dál, jo. Není to o tom, že mám něco načtenýho, nakoukanýho z Ameriky vůbec, tam prostě je úplně něco jiného a funguje tam něco jiného. Prostě my máme jiný to prostředí a to já vám tam předávám. Jsou tam praktické ukázky, takže vy se můžete inspirovat, protože já vám tam ukazuju ty ukázky od těch klientů, který standardně úplně neukazuju, takže jsou tam a vy si můžete podívat, jo, tohle je super řešení, to vymyslím. Jo, tohle je super řešení. Eriko, myslíš, že tohle řešení by mohlo fungovat v téhle týmí koupelně nebo v obyváku? Já vám řeknu, jo, ne. Nebo to udělejte tak a tak a tak, jo. Máte tam přesně tu zpětnou vazbu. Je tam samozřejmě otevřená empatická zpětná vazba. Pokud já uvidím, že tam toho furt máte hodně, tak samozřejmě vás budu motivovat, ale zároveň vám to tam jako fakt řeknu. Myslím si, že tady je chyba v tom, že tady stále máte hodně věcí. Pojďte ještě to zkusit snížit o trošku a uvidíte ten výsledek. Jo? Takže dopravdy tam bude jako zpětná vazba, která je reálná. A samozřejmě tam je ta implementace, která je formou díky těch mini projektů, jo? Že doopravdy vy se máte od čeho odpíchnout. Cena, ta je pro vás určitě důležitá, je to 5290. Tím, že jsme tam přiřadili ten kurz, tak samozřejmě ten objem je úplně někde jinde. Určitě příští rok jde cena nahoru, protože prostě ten kurz toho šatníku standardně stojí 3690. Takže tohle je super nabídka. 5290 plus bonusy navíc, takže neodcházejte. A můžete samozřejmě zaplatit i ve splátkách. Splátky jdou úplně mimo mě, ale na webu máte tu možnost, jde to přes Twisto a oni už se pak s váma domlouvají. Takže záleží čistě na vás, jak se rozhodnete. Tohle je zvýhodněná cena a je pouze do 3. října, takže je potřeba to koupit do 3. října, aby tam pak byl ten prostor, aby jsme se na to navnadili, abyste si něco třeba zkoukli a 7. října už začínáme ve skupině. Takže proto cena je prostě za tuhle částku nebo do téhletý doby a máte tam takovýhle možnosti. Co vás tam navíc čeká, když budete akční, když se rychle rozhodnete, tak tam pro vás mám 2 bonusy. První je, nabízím to vždycky, protože si myslím, že je to super. Je to hodinová online konzultace přímo se mnou, ale musíte být super rychlí. Je to do zítřejší půlnoci, protože ta moje konzultace teď aktuálně stojí 1700. Takže pokud si zítra koupíte do zítřejšího půlnoci tenhle ten kurz, tak tam máte se mnou konzultaci, kterou můžete vybrat, dejme tomu, do konce roku. Já doporučuji vždycky ty konzultace mít až po skončení toho kurzu, až vy doopravdy si to všechno projedete, promyslíte a pak si řeknete, tyjo, tohle já bych potřeba individuálně řešit. A pak si se mnou můžete sednout na hodinu online a já vám přesně řeknu vaší věc, přesně vám s tím pomůžu, přesně vám řeknu, co a jak. A nemusí to být vůbec třeba v rámci tohohle kurzu. Jo? Může to být dětský pokoj, může to být kuchyň, může to být cokoliv. Prostě máte tuhle tu hodinovou konzultaci zdarma v té ceně. Další ten bonus je uspořádaná lednice a mrazák. Vím, že to není součástí těchto jakoby modulů, ale já vám chci ukázat, že i ta kuchyně je důležitá, že i ta lednice je důležitá. Standardně ten kurz stojí 1290 a vy ho máte taky zdarma, pokud si ten kurz koupíte do pondělní půlnoci. Máte to tam takhle rozkouskované, abyste měli o čem přemýšlet a aby vás to samozřejmě motivovalo se pak do toho pustit. Takže tohle všechno můžete získat. Zvýhodněná cena, ta je do 3. října. Do zítřejší půlnoci máte hodinovou konzultaci a do pondělní půlnoci máte lednici a mrazák zdarma.
už žádný Tetris. Včera jsem byla u klientky na organizaci, krásně jsme tu lednici dali dokupy a myslím, že jí to bude jako krásně fungovat. Tak, co ještě navíc dostanete? Takže jak na předsíň, ve které se už nestratíte, to je další takový minikurs, ale je důležitý, protože předsíň vlastně neřeším v těch modulech, ale je důležitá, protože je to vstup do vašeho domova a tam to všechno začíná, takže tam máte i takový minikurs. Je tam e-book třídění, jak klíč k úspěšné organizaci, to je taky důležitý. Máte tam masterclass i se stylistkou Romanou, to je speciální video o stylu, o tom, jak se strojit, jak se nestrojit, na co si dát pozor, jak kombinovat oblečení a podobně. Je tam ta moje garáž, takže to je speciální video o garážemí, co jsem tam vymyslela, jak jsem to vymyslela, proč a podobně. A samozřejmě, co je důležitý, máte tam i slevy od partnerů na organizéry, protože já věřím tomu, že organizéry vám v tom pomohou a myslím si, že těch 10 až 20% sleva je pak docela znát, obzvlášť u Uspořádej to nebo u Tidies, u Lifehightu, kdekoliv. Je to prostě speciální sleva pro vás, kterou vy můžete použít do nějaké doby, kdo naskočí, tak mu to samozřejmě řeknu, ale je to určitě po dobu celého kurzu, plus navíc tam budete mít třeba 14 dnů až 3 neděle, abyste to mohli využít, protože se budete pak rozhodovat. Tak. Takže poslední, proč se vrhnout teďka? Jste na vlně organizace, teď vás to baví, teď jste namotivovaný. Nenechte to jako uschnout, máte teď usnout. Máte teď jakoby šanci to fakt dotáhnout do hloubky a s tou mojí podporou, což si myslím, že určitě stojí za to. Takže popřemýšlejte. Facebooková skupina, strašně důležitá, už jsem o ní povídala, otevírám ji maximálně jednou, dvakrát ročně, protože prostě 5 týdnů se vám věnovat je pro mě strašně jako časová zátěž tím, že jezdím na organizace, tím, že mám nějaký spolupráce a tak dále, nemůžu to dělat častěji, takže je to jednou maximálně dvakrát do roka, takže toho využijte. Nemusíte nic vymýšlet, vymyslela jsem to za vás a funguje to. Jo, je to, myslím, takový 5. až 6. běh tohohle kurzu a vím, že to fakt funguje. Nezastavíte se někde opakovaně. A samozřejmě teď máte prostě možnost využít tu zvýhodněnou cenu a ty bonusy, až skončí toho 3. října, tak to prostě nebude, bude to za těch 7 tisíc, bude to bez té skupiny a tam to samozřejmě pro vás bude těžší. Já neříkám, že byste to nedokázali bez té skupiny, určitě ano, ale musíte mít hodně velikou motivaci a musíte mít sami jakoby tu zodpovědnost v tom pokračovat. Tak, co vám vzkazují absolventi kurzu? Změnila jsem díky vašemu kurzu celou svou domácnost a naučila jste mě návyky, které se snažím dodržovat. Nejlepší na tom je, že přijdu domů a uklidím věci z práce. Rozhlédnu se doma a říkám si, jo, já nemám co uklízet, mám volno. Kurz mě donutil přehodnotit priority a celkové nastavení mysli. Vnímám teď spoustu věcí jinak, dokážu se rychleji rozhodnout. S kurzem jsem zvládla zorganizovat většinu bytu a po jeho skončení stále pokračuju i v dalších oblastech. Co dál? Těch referencí je tolik, protože už samozřejmě tím prošlo jako mnoho žen. Když jsem přestala přemýšlet nad tím, jak všechno perfektně zorganizovat a začala prostě třídit, přišla obrovská úleva. Najednou jsem viděla výsledky, které drží a teď mám místo na každou věc. Kurs mi dal nejen pořádek doma, ale i vnitřní klid. Už nejsem zahlcená. Nešlo jen o teorii, ale skutečně do praxe uvedené kroky, které fungují. Tak. Takže to jsou reference. Všechno tohle si můžete přečíst na webu www.uspořádanýdomov.cz. Je tam uspořádaná domácnost. Určitě najdete odkaz i ve skupině. 100% vám ho tam dám. A už pomalu se blížíme pak. Máme nějaké otázky k vítězům. Mám tam 2 ženy, které tenhle ten skvělý kurz vyhrajou. Takže ještě chviličku vydržte, ale už to nebude dlouho trvat. A já se tady přečtu. Kristýna píše, jde do toho. Super, Kristý, těším se na vás. Perfektní. Lucka, a prosím, které jiné kurzy s podporou pořádáte během roku většinou? A s podporou pořádám hlavně tenhle ten, protože ten je těžký a je potřeba tam být motivace. S podporou pak bude i kuchyň, která ale bude jenom 14 dnů, takže ta podpora tam bude trošku menší, protože tam budou Vánoce, takže s tím můžete počítat. A někdy dětský pokoj, ale ve většině případů je to taková rychlovka toho dětského pokoje. Takže hlavně je to tenhle ten komplexní kurz, kde mi to dává smysl a hlavně je to ta kuchyň, protože tam jsou prostě velké věci, vy se tam můžete v tom zaseknout a
A je to prostě strašně důležitý, abyste tam tu podporu měli. Takže pokud máte otázky, prosím, ptejte se, ráda vám odpovím a já tady mám nějaké, které často budou, nebo které často dostávám. Budu kurz stíhat? Určitě. Kurz je navržen tak, aby byl časově zvládnutelný i při náročném rozvrhu. Každý týden máte jasné kroky, které lze snadno začlenit do denního režimu. Jak jsem říkala, myslím si, že vám to zabere 30 minut denně. Jak funguje zpětná vazba? Velice jednoduše, je formou facebookové skupiny, každý týden živé vysílání, kde vám vždycky na začátku řeknu, připravte si otázky a já ty otázky pak projedu na tom živém vysílání a zároveň i v průběhu týdne tam můžete třeba dávat vaše otázky, vaše obrázky, vaše fotky, cokoliv a buď to ženy, nebo já, nebo moje asistentka na to reagují a odpovídají vám přímo rovnou. Takže většinou do 24 hodin dostáváte odpověď. Kurz začíná tedy toho 7. a končí 7. října za týden a končí 10. listopadu, aby byl čas hezky na Vánoce. Představte si, že prostě teď si uklidíte, zorganizujete, uspořádáte váš domov a pak už si ho budete na Vánoce jenom užívat a pak už to všechno půjde hladce a jednoduše. Jak dlouho budete mít přístup ty 2 roky, to jsem povídala, takže nebojte se, když to nestihnete, nic se neděje. Už jsem zkusila jiný kurz u někoho jiného a neuspěla. Má to cenu? Za mě určitě ano. Já vycházím z toho praktického řešení, vidím tam ty výsledky u těch ostatních žen. Vy samozřejmě tu práci jako musíte odvíst, ale pokud pojedete podle toho, jak vám to tam řeknu, nebo podle těch rad, když budete mít nějaké specifické otázky, tak prostě toho dosáhnete. Já neříkám, že to zvládnete všechno za těch 5 týdnů na 100%, ale minimálně, když se tomu věnujete těch 30 minut denně, tak těch 80% tam bude a pak už si to budete jenom dolaďovat. To jsme si řekli, co když nestihnu některé úkoly včas, je to flexibilní, je to čistě na vás, všechny ty přístupy máte. Je kurz vhodný i pro úplné začátečníky? Určitě. Kurz je navržen tak, aby byl pro všechny, jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé. Každý si z toho vezme něco jiného. Někdo si to třeba hlavně uspořádá, protřídí, nastaví. Někdo už to tak jako částečně má, doladí to, ale začne s těma návykama a fakt si jako je za těch 5 týdnů dostane do hlavy. Takže každý v tom si najde něco svého. Tak, výherci, a je to tady. A výherkyně jsou 2 a je to Tereza Houšková a je to Zdeňka Janoušková. Takže napište mi, nebo moje asistentka vám napíše a domluvíte se a dáme vám samozřejmě přístupy a budeme se, ženy, na vás těšit 7. října, kdy začíná facebooková skupina a já věřím, že vás to bude bavit a že to bude skvělý pro vás. Takže za mě všechno. Já se jdu podívat, jestli tady jsou nějaké otázky další. Lucka píše, někdy jste zmiňovala velký kurz. Tohle je, Luci, velký kurz. Tomuhle já říkám velký kurz. Je to komplexní kurz, který má těch 5 modulů, takže je to fakt namakaný. Jo? Je to koupelna, je to obývací pokoj, je to ložnice, je to šatna a jsou to úložní prostory jako komora, půda, garáž a tak dále. Takže tohle je velký projekt, velký kurz. Navíc další kurz mám kuchyně, ale ten bude až v listopadu, protože prostě teď je potřeba se věnovat tomuhle a pak je prostor v listopadu třeba naskočit do kuchyně, komu se to bude líbit. Tak, tady odpověď na vaši otázku. Další, Verča píše, já řeším teď organizaci kuchyně hlavně. Kde, co a jak a kolik? Jasně, tak buď to si můžete ještě počkat, samozřejmě do kuchyně můžete naskočit i teď do kurzu a skupina k tomu bude v listopadu, takže záleží čistě na vás, anebo si pak můžete počkat na listopad. Nechám na vás. Tereza, super, moc děkuju. Zuzka, jak vypadá návštěva u klienta a jaká je cena? Tak, návštěva u klienta je hodně individuální a cena je úplně někde jinde, než je tohleto. Protože samozřejmě já, když jezdím, tak už jezdím ve 2 a nejezdím na, většinou jezdím minimálně na 6 až 8 hodin. Takže pokud ve většině případů za 6 až 8 hodin, když už jedu k tomu klientovi, stihneme 1 až maximálně 2 místnosti a ta cena je... dejme tomu, když bychom to řekli, že tam bude, že tam budeme 8 hodin ve 2, tak je určitě přes 15 tisíc. Takže třeba mezi 15 až 20 tisíci, kdy doopravdy
třídím s těma klientama, nastavujeme systém, vozím organizéry, je to hodně o tom, že vlastně mají skoro hotovo, jo, za mě. Odvážím věci a podobně, takže ta cena je na té osobní organizaci úplně někde jinde. Tady já vám vlastně předávám to know-how, odpovídám na otázky, řeším to s váma, ale samozřejmě tu práci jako takovou musíte udělat vy, u toho klienta, tu práci jako takovou dělám já a samozřejmě i částečně ten klient, protože on musí třídit, ale já už to pak ukládám a hledám ty řešení, on moc tu hlavu nemusí namáhat. Ale vy vlastně tady taky nemusíte naváhat, jen musíte jít do té akce a pustit se do toho. Gratuluju, super, Monika, moc děkuju za energii, postupně sama, případně naskočím za rok. Čistě nechám to, Mončo, na vás, jak se vy rozhodnete, jak říkám, důvody jsou tady jasný, teď je ta skupina, teď je ta cena, takže záleží na vás. Pokud tedy otázky jsou všechny, tak pokud budete mít ještě nějaké, tak se klidně ptejte. Já vám moc děkuju za to, jak jste se účastnili tohohle minikurzu, moc mě to s váma bavilo. Myslím si, že uspořádaný domov 100% stojí za to. A že je to strašně super, když se prostě vrátíte domů a cítíte se tam dobře, když to tam na vás nepadá, když máte nastavený ty návyky a nejenom vy, ale i celá ta rodina. Takže mějte se krásně, určitě se uvidíme ve skupině, protože tam pro vás budu mít nějaká další živá vysílání, abyste si to dokázali představit třeba, jak to v tom kurzu může vypadat, co vás tam čeká a podobně. Abyste měli ten prostor se ptát, abyste měli prostor se v klidu rozhodnout, jestli chcete jít nebo ne, protože samozřejmě nějaká finanční investice to je. A proto vlastně budu ještě celý týden ve skupině odpovídat na vaše otázky, budu tam mít i živá vysílání. Plus všechny ty videa, které tam máte připravené, mají nějakým způsobem časové omezení, takže příští týden vám řeknou, budou maximálně do úterka, do středy. Kdo jste ještě neviděl, tak určitě se podívejte a všechno si dodělejte. Takže děkuju moc, krásný večer vám přeju a určitě se uvidíme, uslyšíme ve skupině. Mějte se krásně a v případě otázek se neváhejte ptát. Tak, krásný večer, naschledanou.